Čaute, zdravím vás, Majty, a je tu so mnou host. Becky 01 a toto bude vlastně vlog a co se vám to bude líbit. No, a konečne tak natáčame vlog a bude to aj u mňa, aj u jej. Ano, a ještě pro všechny, kteří se na mě stále koukají, nebo už ne, protože jsem vymazala všechny videa a začnu od znova, takže to je první video. A ty, co se na mě teda koukají, jakože, tak chci říct, že už jsem našla ve svém počítači Windows Movie Maker a budu natáčet už takhle na stálu, takže tohle už bude přes Windows Movie Maker a budu se snažit, abyste tam měli nějaký intro. Takže, budem ešte stále natáčať, toto už je moje, kokos, neviem ani koľka už je toto moje video. Ja sa pozriem, no kde ste sami. A niečo tu stále u nej učí, Poliane. No u mě nie, to je u těba. No u mňa je ticho. A i u mě. Tak už to není, tak to je jedno. A ja natáčam vlog, Mighty vlog, po partoch, už som urobil part 4 a dneska bude aj part 5. Môžete sa na čo tešiť. A tak, to je asi tak všetko z mojej strany. Tak, čaute.